Vážení a milí posluchači, ze studia komunikační agentury COT Group vás srdečně zdraví Petr Manuel Ulrich. Vítejte u historicky prvního podcastu Celý o turismu. Jak asi mnozí víte, naším hlavním únorovým tématem každoročně bývají výjezdový turismus a problematika pojištění v cestovním ruchu. Letos tomu nebude jinak. S redakčním mikrofonem jsem se proto při přípravě tohoto podcastu vypravil za členem představenstva a ředitelem obchodu a marketingu ERV Evropské pojišťovny Štěpánem Landíkem, který odpovídal i za Českou asociaci pojišťoven. A moji nabídku na rozhovor přijal také jednatel cestovní kanceláře Siam Travel a místopředseda Asociace cestovních kanceláří České republiky Zdeněk Kříž. S tím si již dlouhá léta tykáme, proto nám to ctěný posluchač jistě promine i v tomto našem podcastu. Na Zdeňka Kříže mířila má první otázka. Zdeňku, s jakými očekáváními vstoupily cestovní kanceláře do roku 2021? Jakou čekají hlavní turistickou sezónu? Tak je nepochybné, že ta letošní letní sezóna, a není to pouze o létě, ten celý rok 2021 bude v turistice úplně jiný, než byl kdykoliv před covidem. Ale není to paradoxně pouze nebo zdaleka o tom, že by se měnila snad chuť lidí cestovat a poznávat a odpočívat, ale bohužel úplně nové parametry a atributy, které doposud nebyly a které zásadně ovlivní tu turistiku, cestovní ruch. Jsou to věci, jako jsou testy, testování povinné a nepovinné pro vstup do nějakých zemí, karanténa povinná a nepovinná, atribut nového očkování na covid, zda bude či nebude fungovat jakýsi očkovací pas pro cestování, zda bude nějak a jak kombinován s variantou eventuálně toho testování a tak dále. Čili obecně si myslím, že kdybychom hovořili o tom, jaká je nálada ve společnosti, tak musím říct, že cítím z mnoha a mnoha směrů to, že chuť lidí cestovat opět znova zde nepochybně je. U určitých skupin, které jsou, řekl bych, na tom finančně lépe, je nepochybně nejen chuť, ale i přes tuto situaci, která byla poslední měsíce, jsou zde i volné prostředky disponibilní. Nepochybně u určitých skupin lidí, na které dopadla ta krize výrazně ekonomicky více, je zde chuť, ale bude v příštím roce poněkud problém s volným rozpočtem na to cestování, to je další atribut. Ale obecně ano, cestovat lidi chtějí, budou. A o tom jsem hluboce přesvědčen a myslím, že dneska převažuje daleko víc chuť cestovat opět nad obavami z cestování. To bez debaty. Ale zásadní bude to, co bude možné, kdy to bude možné. Takže i třeba konkrétní prodejnost některých destinací nebo atraktivitu destinací a produktů ovlivní kromě klasického typického nastavení cena, lomítko výkon, kvalita služeb, atraktivita destinace, nově ovlivní to, kam se bude moct a za jakých podmínek. To může být destinace, která bude zkrátka atraktivní především proto, že bude dobře dostupná bez téměř jakýchkoliv limitujících opatření a parametrů. Naopak bude destinace velmi atraktivní turisticky, která bude mít natolik přísné podmínky pro vstup, že budou de facto tu destinaci vytvářet jako neatraktivní. Takže to bude zcela nový pohled na cestování. Nicméně já si myslím, že to je otázka několika příštích měsíců a že v podstatě doufám, že v průběhu léta a od podzimu již určitě se ta situace znormalizuje v tom smyslu, že zde prostě budou jasná pravidla pro cestování, která budou jasná, nebudou se měnit jako dnes každý týden nebo 14 dnů a to tím lidem dá výrazně větší míru jistoty cestovat. Je mi jasné, že v současné situaci jde prakticky o věštění z křišťálové koule. Přesto se zeptám, Zdeňku, na tvůj odhad, do kterých destinací se letos v létě budou moci Češi vypravit a jak se v porovnání s minulými roky změní ceny zájezdů. Já si myslím, že u těch pro letní sezóny nejpodstatnějších zemí se dá očekávat, že ta jejich politika a jejich podmínky pro vstup budou hodně podobné, protože je to logické. Jsou země, pro které turistika představuje zcela zásadní podíl na HDP. Tyto země budou dělat vše pro to, aby ti turisté opět přijeli v maximální míře. Takže věřím, destinace jako je Řecko, Chorvatsko, Itálie, Turecko, Bulharsko a mnohé další budou
dělat vše pro to, aby ty podmínky byly sice takové, aby zajistily jakýsi standard bezpečí a hygieny, ale zároveň, aby byly pro turisty přijatelné. Hlediska cen si myslím, že ta sezona je velmi neodhadnutelná. Jde o to, že jako vždycky cena vzniká na základě poptávky a nabídky. A to nejen ubytovacích kapacit, ale i dopravních kapacit. A samozřejmě je otázkou, jak velký rozsah kapacit cestovní kanceláře naplánují pro tuto sezonu. A zda v reálu ta poptávka bude nižší nebo vyšší než jejich očekávání. Takže samozřejmě bude zde snaha cestovních kanceláří ty klienty maximálně k tomu přimět, aby cestovali a kupovali, takže budou dobré podmínky stornovací, budou nízké zálohy a podobné nástroje. Na druhé straně je fakt, že pokud ta poptávka, a i to se může stát, bude vyšší, než bude jejich odhad po této krizové situaci, dá se očekávat, že cestovní kanceláře budou třeba plánovat méně než pro předchozí roky v normálních letech před covidem. A otázka je, o kolik naplánují méně a o kolik méně či více bude ta poptávka. Takže netroufnu si odhadnout ceny, ale v principu musím říct, že nevidím mimo tenhle ten parametr, to znamená poptávka, nabídka a volné kapacity, především třeba dopravní, letecké a tak dále, tak nevidím nějaký de facto zásadní důvod pro pokles nebo růst cen v nějakém velkém rozsahu oproti předchozím rokům. To byla poměrně optimistická slova. Není ale žádným tajemstvím, že některé cestovní kanceláře v důsledku koronavirové krize zmizely či v příštích měsících zmizí ze scény. Mimo jiné proto, že se jim nepodařilo nebo nepodaří získat povinné pojištění záruky pro případ úpadku. Kolika cestovek se to podle vás týká, pane Landíku? To je dobrá otázka, to bych rád věděl, stejně asi jako kolik bude úpadků, taky to nevím. My máme pojištěných zhruba 110 cestovních kanceláří, což z celkového počtu, a teď ono se nám to mění, že jo? Protože dneska bavíme se třeba v dnešní budní, že bude třeba 650 už jenom, bývalo jich taky 900, tak jich máme 100, což je prostě nějaká šestina. Ale pokud jde o objemy těch cestovních kanceláří, protože my máme většinou ty střední a větší, tak tady můžeme samozřejmě říct, že máme cestovní kanceláře, které odvezou 80% všech klientů, možná i víc, 85 dneska. Takže já si myslím, že my na letošní rok prodloužíme drtivou většinu a třeba u nás třeba 10% neprodloužíme, to znamená do 10% bych řekl, protože většinou to jsou do té doby zdravé subjekty. Jo. Jak to bude u konkurence, nevím, ten přístup se liší samozřejmě, to je vždycky na rozhodnutí té, které pojišťovny. Za Evropskou budu mluvit, my jakožto firma, která je zaměřená na cestovní ruch a pohybuje se v něm, tak my samozřejmě děláme maximum pro to, aby jsme ty partnery podrželi. Co je dramatičtější je, že nevíme, o tom se budeme bavit dál, že v zásadě nevíme, jak to potom bude dál od toho roku 2022. Protože taky se může se stát, že ten stávající model v podstatě je mrtev a že není možné ho udržet, což souvisí s těma zajistitelama. Nemůže se stát, že dají nakonec zajistitelé od cestovního ruchu ruce pryč? To řeknu 22. lednu, tak to, že by ten, teď se jako bavíme, jestli by ten produkt úplně zanik nebo ne, tak já to vidím tak půl na půl. Může se stát situace velmi snadno, že prostě jednoho dne řeknou, splní si své závazky a řeknou, přátelé, bohužel, my tady v tom pokračovat nebudeme, takže tím pádem by mohlo skončit to pojištění. To se může stát, stejně jako se samozřejmě může stát, že prostě ty dopady nebudou tak dramatické a že se nám podaří společně i s kolegy z těch zajišťoven paradoxně přesvědčit ty top managementy, aby v tom biznisu zůstávali, protože zase, když se podíváte zpátky, tak 20 let to prostě nějak standardně fungovalo, tak zase není důvod si nemyslet, že prostě je konec světa s covidem, jo? Takže my bychom samozřejmě preferovali, aby v tom pokračovali. Bavíme se o tom, jak ten model upravit tak, aby byl udržitelný. Po dohodě se svými kancelářema teď připravujeme my v rámci teda České asociace pojišťoven, kde máme pracovní skupinu, kterou mám na starosti a kde vlastně připravujeme nějaký návrh a budeme nastavovat nějaké parametry. Základní myšlenka je v tom, že my tomu odborně říkáme, ale to asi nebude zajímavý, nicméně my tomu odborně říkáme, že jako stimulujeme nabídkovou stranu pojištění. Co to znamená? To znamená, že
My máme problém, že není ta kapacita. Takže bychom vlastně chtěli, aby stát prostřednictvím, ať už jakkoliv řeknu, my uvažujeme o tom, že by to byl asi EGAP, který by mohl tuto věc jaksi zajistit, takže by se stal takovým, řekněme, jedním ze zajistitelů a poskytoval by část té kapacity. Což by mělo znamenat, a i když se o tom bavím s kolegy z zahraničí, myslím, z hlediska těch zajistitelů, by mělo znamenat i pro ně, že teda oni, když sem budou dávat ty kapacity nadále, tak v tom vlastně nejsou sami a ten stát tady tím vyjadřuje vůli, teda že chce podporovat tyhle ty subjekty, takže by je to mohlo přesvědčit k tomu, že jak si ta kapacita se spíše najde. Ještě určitě si tam bavíme i o tom, jakým způsobem třeba využít ten fond, který tady je založen dneska, fond cestovních kanceláří, takže se bavíme o tom, jak třeba přenastavit pravidla toho fondu tak, aby už vstupoval do toho plnění nějakým způsobem třeba nejenom pro případ těch nadměrků nebo nedostatečnosti toho limitu v rámci pojištění. Tolik slova Štěpána Landíka z České asociace pojišťoven. S detaily se můžete seznámit v rozhovorech se Zdeňkem Křížem a Štěpánem Landíkem, které již v tuto chvíli najdete na portálu icot.cz. Probrali jsme ale také pěknou řádku dalších témat týkajících se pojištění a výjezdového cestovního ruchu. A to je, milí posluchači, pro dnešek vše. Za pozornost vám děkuje a od mikrofonu se s vámi loučí Petr Manuel Ulrich, který se už nyní těší na setkání u dalšího dílu seriálu podcastu Celý o turismu. Mějte se pěkně a sledujte nás.